sobotu 6. dubna se v Městském kulturním středisku v Lošticích uskutečnilo soustředění české arm wrestlingové reprezentace. Sjeli se sem před mistrovstvím Evropy nejsilnější ženy a muži z celé České republiky. Sešlo se tu 32 soutěžících. Je to soustředění české reprezentace před výjezdem na mistrovství Evropy na Slovensko do Bratislavy. Já tu bydlím 3 roky v těch Lošticích, zúčastnil jsem se mistrovství Evropy, tam jsem vyhrál titul a chtěl jsem to i občanům tady Loštic přiblížit. A na druhé straně vlastně ty Loštice jsou takovej střed skoro republiky, takže kousek ze severních Čech, z jižní Moravy, prostě ty závodníci se sem dostanou po dálnicích, není problém s dopravou. Tenhle sport se jmenuje arm wrestling, je to v překladu zápas paží, ale ten doslovný překlad zápas paží u toho neplatí, protože tam zapojujeme celé tělo. Snažíme se přetáhnout toho soupeře na naší polovinu stolu, jsou tam takové podložky, nevím, jestli to kamera zabere. Po té podložce se jezdí loktem, nesmí se ten loket nadzvednout, nesmí si jet z podložky a pak jsou tam takový 10-centimetrový dorazy, do kterého se dotláčí zápěstí ruky. Pokud se dotkne nebo je pod úrovní toho dorazu, tak prohrává. Soutěží se v kategorii junioři, pak jsou kategorie seniori, pak jsou kategorie master. Každá kategorie je ještě oddělená věkem a váhou. Ten zápas je individuální. Když jsou soupeři vyrovnaný, tak ten zápas může trvat třeba 2 nebo 3 minuty. Když potom je ten soupeř malinko silnější, tak to trvá třeba 2 vteřiny. Síla je tak 70-80%. Další je technika. Ta technika je velice důležitá, protože tam každý milimetr posunutí toho zápěstí jinam už je výhra. Já kolikrát, když si soupeře chytnu a mám dobře ten úchop, tak už vím, že vyhraju, aniž bych ten zápas začal. Po tomto soustředění vlastně bude mistrovství Evropy, 14 dnů na to bude mistrovství republiky a tam vlastně by to měl být konec sezóny, vždycky to mistrovství republiky. Poprvé se to koná vlastně, protože byl termín toho mistrovství republiky, jsme nemohli sehnat, tak se to trvá po Evropě. Vždycky je to vlastně republika a ty nejlepší mistři republiky jedou na Evropu. Kdo se umístí na Evropě, postupuje na mistrovství světa. Mistrovství světa se letos bude konat v Moldávii, v Kišiněvu. Dnešního soustředění se zúčastnili teda junioři, tam je to do 18 let a do 23 let, pak jsou to váhové kategorie po 10 kilech, máme tu 2 ženy, jedna teda je juniorka, ta je do 23 let a pak je tu žena, tam je váhová kategorie jenom. To samý seniori, tam mají váhové kategorie. A pak jsou master, to je od 40 let do 50, pak je grandmaster od 50 do 60 let a senior grandmaster od 60 let nahoru. A ještě jsou v tom váhové kategorie. Jinak se trénuje většinou v posilovně a kdo má stůl, ten pákařský, tak může trénovat na tom stole. Pokud bude mít někdo zájem, může kontaktovat mě, Jaroslav Sládek, Loštice, dělám tady v kulturním domu a vychovávám mládež. Vychoval jsem vlastně toho Petříka Škůrka, který se zúčastnil už 3 závodů, kde se vždycky umístil medailově.
připravuju ho i na mistrovství republiky, kde bude věková skupina do 15 let. Tak mám tady u sebe Petříka Škůrka, který chodí do školy v Mohelnici na Blínskou. Chci se ho zeptat, jak se dostal k tomuhle sportu, nebo co ho v tomhle sportu zaujalo. Viděl jsem to až u tebe a zaujalo mě na tom ta technika. Teď se tě zeptám, jak často trénuješ a jestli by si doporučil tenhle sport kolegům ve škole, jak klukům, tak holkám? Trénuji doma a doporučil bych to, protože dostaneme se někam, můžeme různě i vyhráváme a můžeme jezdit různě i jako po různých soutěžích, kde jsou i jinde, jako třeba v Evropě a tak.